Tak, vítám vás zpátky, já jsem takovou lavkovou momentka týdně. Wow. Dejte za to like na tohle video. Tak, trošku jsem se naučil zimní lokace. Někde jsem tady dělal ten Stronghold. Protože pomoc. No, kde to bylo? Nepošel to. Já mám dneska asi svůj. No, proč teď? Protože, že? Protože práce. Asi budu na update a budu ten update natáčet. Pomoci Lenisku ušiskou. Dobrý, nechal mě. Jsem ho odehnal. Borci. Ale borci nej. Borci, nechte mě, borci. Nechte. Tak je. Dobrý. Rifle hoši, hezký. Koleso, tak, rychle, mám to. Nechci žít. Možná teďka budu nějaký ultraglíč. Kam. No nic. Jo, když tak, já právě začínám. A já musím takhle natáčet přes klavíčku, vlastně. A já sklípnu. Tak končím video. OK. Tady je další stav. Hezky pěkně. Já mám nějaké štěstí. Kjacák. Ale bych třeba dostal kajec, ale jsem to beru víc. Hotoříte třeba na dohýlování. Já pomoc, lékárna, potom do lékárny, lékárna, nechte mě, lékárnička, lékárna. Můžete hoši do lékárny. Diamond. Snowy day. Malem papa. Potřebuju si někoho usmažit, ale nechte mě, prosím. Já potřebuju hoši. Ten bych řekl, ne? Prostě ale že nemůžu prostě na to. Já dobrý, můžu jenom 53. Jsou 3 hodiny. Možná přijdou kamarádi, tak budu natáčet s nima. A když tak promiň, že to video skončí rychle, protože
Třeba kdyby máma potřebovala telefon, tak ji musím dát. Brejlerocký Whistler. A jo, že vy na to nevidíte. Sorry, že na to nevidíte. Počkej, já vám to takhle nastavím. Mám den 11. Ne, já se počkej, já chci něco zkusit. Já jsem osvětla, osvětla. To je saku, tak ho můžete... Nechte mě, uší! Když to v řadě takhle. Yes. Yes, mám rifle, kterou teďka nepotřebuju, no nic. No nic. Yes, vidím alfu, takže mám ho na mužce. Tak. Kit. Jak zachráníme tady tohle kida a to na svou dom, tak jestli neplatí, tak ukončím video, už to má 8 minut. To by se nikomu nechtěl koukat, a jo, že lepší youtubeři natáčejí díl. Tak já za to nemůžu, že začínám. Takže jsem říkal, že vyloučíme ten Stronghold, ale mě se nechce. Kde budou moji kamarádi a budu s nima natáčet asi, tak uvidíte s kamošma mýma. Víte, jo. Jo. Pojďme vařit. Takže jsme kida. A teďko, děcko. No, ty se tady ten kďák, ten je tady dost. No. No. Bye bye. You my smile. Umřel jsem. Tak, čau. Ahoj.